Když promluví, tak každý spozorní. Jeho hlas je totiž stejně charakteristický jako jeho noblesa nebo třeba klobouk. Profesor Jan přeučil právě teď hostem Studia Blesku. Dobrý den a děkuji, že jste k nám přišel. Děkuji Petře za pozvání. Bylo to krásné, co jste řekl všechny diváky a posluchače. Moc zdravím a svůj oblíbený klobouk před všemi a před vámi Petře. Smeká. Já vám děkuji, jsme velice rádi, že vás tady máme. Začnu, začnu tím, protože nedávno tady byla hostem vaše paní Eva. Ano. A já vím, že vy spolu jezdíte představení, které se jmenuje Popelka a zloun. Ano. A já bych se chtěl zastavit u toho zlouna, protože vy jste prototypem možná trošku všemožných filmových záporáků. Lidi vás tak mají hodně zafixovaného. Mhm. Čím jste si to vysloužil? No... Měl jsem ve své herecké dráze takové období, kdy jsem hrál ty záporáky, ty muže na šikmé plože, ploše, pardon. toho byla pochopitelně celá řada. A bohužel ono se to stává, a to platí stále do dneška, že lidé si většinou toho herce propojují s těmi postavami, který hraje. Čili kolegové, kteří hrajou ty playboye v těch Coca-Colách, svalnatý a tak dále, popíjejí a tak dále a jsou zamilovaní do různých dam, tak ty mají zase tenhle jaksi téma prostě v tomhle charakteru. No a já prostě, protože jsem hrál většinou ty padouchy a rošťáky a zloduchy a hraju je velice rád, protože hledat právě v tom charakteru určitý i pozitivní, kladný věci to je, a charakteristiky, to je zajímavý. A mě to velice, jak si pochopitelně, zajímá. Ovšem má to jednu nevýhodu, že vás to propojuje právě v těchto okamžicích, jak jsem o tom hovořil, že lidé vás propojují. Je to zloun, je to padouch, je to uliční. A dostávám se tím pádem do i různých situací. A to mě právě zajímá, jestli až... na vás lidé reagují takhle. Ano, to se mi stalo před mnoha lety. Běžela v televizi nějaká inscenace, kde se vedl takový grázla. A druhý den jsme byli na zájezdu v Olomouci s divadlem. A byli jsme po představení na večeři, seděli jsme, než jsme odjížděli z Olomouce do Prahy, do restaurace vyšla taková dáma, zaregistrovala, podívala se po mně a řekla, tebe když vidím, tak si musím odplivnout. Jo. A pak mám taky krásnou takovou vzpomínku na to. Já, pardon, já si dám jenom lokka kávy. Děkuji. Takovou krásnou vzpomínku. Já mám velice rád plavání. Já jsem velkým vyznavačem plavání. Já se vám k něčemu přiznám. Já jsem kdysi byl devátý v republice na 200 metrů prsa jako starší dorostenec. Já to miluji, to plavání. No a to se mi stalo v Podolí, to už je delší dobu. Takhle jsem plaval a vedle mě plavala taková starší dáma. Měla takovou tu čepici velikou, prostě v seniorském věku. A podívala se na mě a já vedle ní a ona říkala, pane přiučili, já vím, že jste velmi dobrý herec. Vidím, že jste i dobrý plavec, ale nedělejte nám tu vlny. <laughs> tak to jsou situace, do kterých se člověk pokud dostává v dobrém slova smyslu. Záviděl jste těm kolegům, kteří hráli playboje nebo ty převážně pozitivní charaktery? Ale ani bych neřekl, ale já jsem velice rád, když ta pestrost těch rolí je zajímavá a ťukám to čtyřikrát, protože čtyřka je moje šťastné herecké číslo, že byl jsem dost obsazován do velice zajímavých jaksi rolí, jak ve filmu, jak v televizi, tak i v divadle. Já teďka ještě se potom budeme bavit o minulosti, ale skočím k současnějšímu tématu, protože mě k tomu přivádí to, o čem hovoříte. Vy třeba hrajete v divadelní verzi Světáků roli, ano. kterou ve filmu hrál pan Oldřich Nový. Naopak je... velice noblesního gentleman, To, co je vám vlastně blízké. To je inscenace, kterou pořádá a organizuje divadelní společnost Háta, olin Želenské. Tato dělá velice dobře. A je to inscenace, kterou režíroval Lumír Olšovský před mnoha lety a je nesmírně úspěšná. Má asi přes 200 repris a stále je na repertuáru a jezdíme s ní po celé republice a já jsem velice potěšen, že jsem byl obsazen a že mi byla nabídnuta ta role právě toho profesora etikety společenské výchovy, gentlemanství, kterého v tom filmu hrál Oldřich Nový. Mě to velice vzrušuje, velice baví a vychutnávám si ji každé představení. jaké to je vstoupit do těch bod Takového velikána. Nerozumím. Jaké to je vstoupit do, do těch pomyslných bod od hrát tu roli, kterou mají. No, ale ale -tak, to je. Jo, tak to je. Já jsem ten film pochopitelně několikrát viděl, ale musíte vždycky z toho vytáhnout ty zajímavosti, aby to oslovilo toho, pochopitelně toho diváka. Tak to je. Jo. Měli jste šanci někdy se s panem Novým setkat? Já bohužel ne. A vzpomínám si jenom, a to už je mnoho let, když jsem studoval na Damu, šel jsem pařížskou třídou, a to ještě v pařížské třídě tenkrát jezdili tramvaje, a on tam na rohu bydlel, že jsem ho jednou zahlídnul, jak vstupoval do tramvaje. A jinak jsem se s tím nikdy pochopitelně nesetkal. Jo. Ale opravdu to byl velice z těch filmů noblesní, elegantní pán a já jsem měl to ohromné štěstí, že jsem měl na divadelní fakultě vynikajícího profesora, taky noblesního člověka, ohromnou legendu a velkého hereckého džentlmena. Radovana Lukavského, který nás v našem ročníku <coughs> vychovával a ukazoval tu krásu té herecké profese a vychovával, kde řekl bych, takovému hereckému gentlemanství, kterého já jsem velikým vyznavačem a mám to velice rád. Pokud vím, tak vás na herectví ale připravoval nebo doporučoval i jiný bard, Karel Heger. Ano, Karel Heger, to bylo ve Sládkově ulici, kam jsem chodil do střední školy tenkrát a naproti on bydlel. A bylo velice zajímavé, že v té Sládkově ulici byl v té škole velice zajímavý takový ředitel Poláček, se jmenoval do dneška, si to pamatuju, a ten prosil kolikrát pana Hegra, aby k nám přišel a vyprávěl nám. A to bylo to období, kdy Heger hrál ty veliký role Mikuláš Aleš Bedřich Smetana a on nám vyprávěl o tom, jak ten film vznikal. A my jsme tam měli i dramatický kroužek a já jsem tam do toho dramatického kroužku chodil, hráli jsme tam divadlo a on mě tam jednou viděl a řekl tomu Poláškovi, když se o tom bavili, ten přeučka má talent. <laughs> to mě velice potěšilo. A mám na něj ohromou vzpomínku, protože já jsem to měl velice komplikovaný, abych se dostal na divadelní fakultu, protože můj tatínek byl v procesu Milady Horákový a mě právě v té Sládkově ulici, když jsem chtěl jít na gymnázium, bylo řečeno, že musím smít vinu svého otce. A musel jsem jít do fabriky, do továrny, učit se dřevomodelářem. ČKD Stalingrad. A abych jako mohl pak se dostat dál na studia, tak ten ředitel poprosil Karla Hegera, aby napsal určité hodnocení. A ten hodnot, Karel Heger napsal velice příjemné hodnocení, abych byl přijat na divadelní fakultu. A svět se točil a pak on nám přednášel techniku filmového a divadelního herectví na divadelní fakultě. A měl jsem pak i to ohromné štěstí, že jsem v několika pohádkách s ním točil řadu takových zajímavých rolí. Ještě bych se zastavil krátce u vašich spolužáků. E, trklo mě do očí jméno Jany Hlaváčové. Která byla no, my s vámi jsme v byli Petře, můj mu, si můžu? E, nejmenší ročník na Damu. Nás bylo sedm. A bohužel už řada kolegů odešla. Nedávno Jana Hlaváčová, což byla ohromná holka, my jsme se měli velice rádi. Milena Dvorská, Ema Černá, že? pak z děvčat Nadě Prchalová, která do dneška e, tvoří a hraje. A z kluků tam byl Lexa Postler, který už taky bohužel není mezi námi, tatínek si Postlerový, Honza Šmíd, můj velký kamarád. Nevím přesně, co Honza dělá, ale on pracuje v televizi jako režisér a jako různý organizátor různých těchto akcí a moje maličkost. Jo. A my jsme, byli, my jsme milovali ty herecké hodiny a to bylo opravdu ohromná tvorba a ohromná záležitost, jak ten Lukavský to vedl. Samozřejmě znám historii vaší rodiny, znám osud vašeho tatínka, vy jste to zmínil, ale právě proto se chci zeptat. Vy jste chtěl být od malička nebo vždycky hercem, nebo jste třeba přemýšlel o tom, že byste šel já nevím, na práva, abyste pomohl tatínkovi nebo něco takového. No, nebo sportovcem, jak se zmínil, jste zdatný sportovec. <laughs> no, e, já jsem do toho divadla se zakoukal už v dětských letech, protože můj tatínek byl vášnivý ochotník, hrál divadlo ochotnicky s mojí maminkou. V Praze byl takový nějaký ochotnický soubor tam na letné u Belvederu, u hotelu Belveder. A tatínek, a to bylo zajímavé, mojí sestře Martě a mě, pravidelně, každou neděli dopoledne, hrál loutkové divadlo. A měl to ohromně vypracované. Loutky, reflektory, kulisy. Byla to záležitost. My jsme to úplně nasávali. A tam někde vzniknul ten moment, když jsem začínal mít tu lásku k životu lásku k herecké tvorbě, lásku e, k hereckým textům. A pak tam byla ještě jedna věc. Můj strýček, který se jmenoval Jan Přeúčil jako já, byl majitelem kina Bruska. Kousíček v Dejvicích od místa, kde jsme bydleli, my jsme bydleli v Sebské ulici. A ten také od mě velice ovlivnil, mě zval do kina. Tam jsem poprvé viděl film Laura Hardy v cizinecké legii a vzpomínám si, když mi bylo, myslím, pět nebo šest let, tak mi přidesl jako dárek takovou malou, bych řekl, laternu magiku. Dneska by to, Petře, mělo neskutečnou cenu. To byla taková krabička s takovým tím, že se to tak točilo. Byl to byl. A tam byly, tam byly útržky filmu a já jsem se to tak letočil a promítal. A tam někde vznikla ta láska k tomu mému životu. No a pak v té střední škole, v té Sládkové ulici, jsem chodil do dramatického kroužku tam jsem si to zamiloval. A veliký vliv na mě měl, když jsem musel být v tom ČKD Stalingrad, kde jsem byl v tom dramatické v tom v dílně jako dřevomodelář. Já jsem byl v jedné dílně, v druhé dílně byl Karel Gott, který zase <laughs> piloval <laughs> jako elektromoter různých záležitosti. My jsme byli přátelé, kamarádi, to byla pro mě veliká čest. A tam jsem chodil do dramatického kroužku, který vedl vášnivý milovník divadla pan Xelhofer. On byl ředitelem, nebo jeden z týmu ředitelů tehdy vesnického divadla. To bylo velice zajímavé divadlo. Jeho vnuk je do dodneška vynikající, špičkový rozhlasový technik, jako jo, jako rozhlasák, jako ohromný. No a on mě připravoval na damu a on mě ukazoval tu krásu divadla. Jednou za týden jsem k němu chodil a on byl tak velice laskavý, že jsme spolu zkoušeli různé dialogy, povídky. Monology a bylo to velice jako zajímavé. Tak tam někde vznikla ta láska k té mé herecké profesi, kterou mám velice rád a kterou miluji a nerad ten termín Evinka má moje, když ho říkám, já jsem tou profesí doslova poslední. Byla to euforie, když jste se po těch protivenstvích, řekněme, režimu na tu damu přeci jenom dostal? No, já jsem dělal přihlášky na damu, když jsem byl jako na divadelní fakultě. Byl jsem přijet do ročníku, kde byl Honza Kačer, Nina Divíšková, Vašek Martinec, Franta Husák. A bylo mi řečeno, protože můj tatínek je v procesu horákový a že nemám v pořádku ještě své osobní záležitosti, že musím zkoušky udělat za rok znova. To byl pro mě šílený šok. Čili já jsem šel na rok zpátky do ČKD Stalingrad, kde jsem pracoval ve slevárně jako údržbář modelů. A ten rok jsem se velice intenzivně s tím panem Xelhofrem připravoval na ty zkoušky. Na přijímací zkoušky na damu. A vzpomínám si, byl to rok 1956, kdy jsem na jeře ty zkoušky dělal. Teďka jsem čekal na výsledek. Pak jsem šel začátkem června do kanceláře, tam tam čeká de Stalingrad, a poprosil jsem, jestli bych mohl zavolat z telefonu, oni mi říkali samozřejmě, a volal jsem tenkrát na sekretariát, na divadelní fakultu, a sekretářka mi oznámila, přeučko, máte štěstí, gratuluju vám, byl jste přijat. Petře, pro mě se otevřel nový svět. To bylo pro mě něco neskutečného. Jo. No a to byl takový ten odrazový můstek pro tu hereckou profesi. Váš tatínek uh, strávil ve vězení, tuším, že 15 let? No. Můj táta to byla ohromná osobnost. On byl osobní přítel Jana Masaryka. On si dokonce dopisoval s Winstonem Churchillem. Ten velice zajímavý. A byl to člověk, který nás, mě a moji, Martu, vedl k takovému gentlemanskému, noblesnímu, slušnému životu. Miloval svoji maminkou, měli se velice rádi, tak velice humor měli svůj, to se jako malý kruh pamatuju. Byl to veliký milovník divadla, hrál ochotnicky divadlo a tak dále. No a. On byl poslancem za Československou stranu národně socialistickou a chtěli demokracii. To, co bylo tenkrát ve baládním košickém programu, tak velice to prosazovali. Pravidla hry, demokracie, svoboda slova, svoboda cestování. To, co dneska v podstatě prožíváme a to, co můžeme, co máme, co si lidé ani neuvědomují. No a bohužel táta mimo jiné byl veliký, měl rád dobré víno, pěstoval si doma víno, tak to si pamatuju. No a vychovával nás takovou zajímavou jako formou pro ten život. A vzpomínám si, bylo to v prosinci v roce 1949. A asi dva měsíce předtím táta mě říkal, Honzo, pojedeme spolu na deset dní do Mrákotína, na dobrou vodu. Tam jsme jezdívali v létě, vždycky na prázení. A jako dneska to vidím, jak mi řekl, kolem mě je horko. Já jsem nechápal, co se vůbec děje. No a v tom, po té době, v tom prosinci, jednou v půl páté zazvonil zvonek, k nám vlítlo do toho bytu asi 12 chlapů. Do dneska vidím, jak tatínek s poutama sedí v přecíni, pak mu dovolili rozloučit se, přišel ke mně, takhle mě vzal za hlavu, dal mi pusu a řekl mi, Honzo, jsi tady jediný chlap, musíš se o ty holky postarat. A myslel tím maminku a moji sestru Martu. No a tátu otáhli pryč. Po několika týdnech byl proces Milady Horákové. My jsme to poslouchali, protože jsme netušili, jak to všechno dopadne. A když vyhlašovali rozsudky a táta dostal do životí, tak jsme se objímali radostí a štěstím, že nedostal trest smrti. Protože později jsem se dozvěděl, že všech 13 členů tohoto procesu měli dostat trest smrti poprava, protože nesouhlasili s komunistickým režimem. No a táta, to když dneska o tom uvažuji, tak je to neuvěřitelný byl pět let v Ruzeně, pět let na Mírově, pět let v Leopoldově, dva a půl roku nebo tři roky ve Valdicích u To je něco neuvěřitelného. A já si vzpomínám, že nám psal vždycky hůlkovým písmem dopisy jednou za 14 dní a v těch dopisech nás vychovával. A já jsem měl možnost jednou za tři neděle nebo za měsíc jeho navštívit. A vzpomínám si, že jsem jezdil třeba za ním na Slovensko do Leopoldova, kde jsem seděl já, proti mě tatínek, mezi náma sklo s takovými břížemi, jako mikrofon za tátou Bachař, za mnou Bachař bylo vyhraněných 15-20 minut, jenom o rodinných záležitostech. Jak se mluvilo o jiných věcech, stop, hned se to přerušilo. No a to bylo vždycky, na to Slovensko jsem jezdil prostě a s tátou jsme si, jak se takhle, povídali. Bohužel moje maminka to nevydržela a odešla, zemřela v 49 letech, protože ten nátlak na ní byl tak šílený, že psychicky se úplně rozložila. No a když se táta vrátil po osmi letech na podmínku, tak jsme byli radostí bez sebe. V jakém byl stavu? Prosím. V jakém byl stavu? Ve velice dobrém. Táta byl ohromný jako fyzicky, psychicky na tom velice dobře. On se vrátil, založil okamžitě klub Milady Horákový, dostal nějaký peníze, měl pohromadě se svojí přítelkyní Eliškou Hruškovou, což je neuvěřitelné, bydleli v Černošicích, kde si koupili takový baráček. Tatínek si tu Elišku vzal, protože oni předtím, než tato zavřeli, spolu založili nakladatelství Pamir, jo, tak tam byly nějaký určitý vazby. A to byla určitá příjemná dáma. No a chodil denně na procházky s Pejskem, velice organizoval věci a byl stále aktivní a i svým způsobem nás i tak dále mě a moji sestru vychovával. Dodával nám optimismu, dodával nám jaksi energii k životu a byl to ohromný člověk. Fantastický chlapík. Jako. Měl radost z toho vašeho splněného snu, že jste hercem? Jo, on původně chtěl, já si vzpomínám, když jsem byl malý kluk, říkal, když založil nakladatelství, tak si vzpomínám, jako dneska říkal Honzo, já až to nakladatelství Pamir, a to bylo velice zajímavé nakladatelství po 45. roce, vydávali fantastické knížky, jako jo, a říkal, já pak ti to nakladatelství předám, až budu starší, ale předtím tě pošlu do Londýna na 14 dní, na 3 neděle, aby si se naučil anglicky, aby si naučil se tomu systému toho nakladatelského profesního činnosti, profesní činnosti a převezmeš to po mně. Bohužel, tak to nedošlo. Ale on věděl, že s tím herectvím koketují a vzal to jako určitou samozřejmost. Jako když se vrátíme k herectví, tak já vím, že vy jste už během vojny hostoval tuším v jeho českém divadle, ale tou, tou obrovskou životní etapou a divadlem, se kterým jste byl přes 30 let zpětý, je divadlo na Zábradlí. Kdo vás do něj přivedl? Prosím? Kdo, kdo vás do něj přivedl? No, to bylo tak, že já jsem v na Zábradlí byl 33 let. Nejdel ze všech, jo, což mě velice těší. No a to bylo v roce 1960, když jsme absolvovali divadelní fakultu. Já jsem tenkrát byl hůňatým černovlastním klukem. A měl jsem, vzpomínám si, řadu nabídek do nejrůznějších divadel. Vím, že jsem měl nabídku do Plzně, s kterou jsem velice koketoval a uvažoval potom, tom, že bych tam šel. Ostravu, Brno, jo, velice zajímavý nabídky. A mimo jiné, nám přednášel hygienu herecké tvorby a psychologii herecké tvorby Ivan Vyskočil, který v roce 1959 s Vladimírem Vodičkou a Jiřím Suchý založili divadlo na zábradlí. A první, který tam běželo, a první skupina, která tam běžela, byla pantomima Ladislava Fialky. Ohromná, fantastická profesní skupina, v tomhle oboru špičková, evropská. No a byly tam i činoherní nějaké věci a založili činohru, nebo zakládali činohru v roce 1960. No a ten doktor Vladimír Vodička, Ivan Vyskočil, mě oslovili, jestli bych do té činohry nechtěl jít. No já jsem o tom začal uvažovat. Šel jsem za panem profesorem Lukavským a říkal jsem mu, pane profesore, já mám řadu nabídek a mimo jiné tady do vznikající činohry divadla na zábrny. A on říkal, přeučile, zkuste to. A jako dneska to vidím, pane Petře, 1. června v roku 1960 jsem podepisoval smlouvu, plat 400 korun měsíčně, <laughs> tak to tenkrát bylo, pak se to zvyšovalo, pochopitelně. No a První Věc, kterou jsme tam zkoušeli, byly smutné Vánoce. A byl to napsal Miloš Macourek a Jiří Suchný. A byl tam velice zajímavý soubor, kde byl Mila Neděla, Emma Černá, byl tam Ivan Vyskočil, tam taky pochopitelně hrál vlastně Milášek. No a kdo tam nebyl? který měl na mě, na nás na všechny ohromný vliv, byla Ljuba Hermanová. Čili tohle byl první takový ten malý soubor, který vznikal. Já jsem pak musel jít na dva roky na vojnu a vrátil jsem se z vojny a byla tam legenda evropského divadelního umění, vynikající režisér a mistr divadla Jan Grossman. No a tam jsem zažil tu krásnou éru 60. let, kdy to divadlo na zábradlí, konkrétně ta činohra vedle pantomy Ladislava Fialky, patřila ke špičkovým souborům v Evropě. Opravdu to říkám s veškerou zdravou suverenitou a zdravou pokorou. Protože třeba si vzpomínám, můžu jo? Samozřejmě. Když jsem se vrátil z vojny, tak se nastudovala hra Král Ubu. Hlavní roli Jan Libíček. A vzpomínám si jako dneska, když jsme byli předtím v Przni a přišel za mnou Grossman a říkal, přeučko, budu zkoušet krále Ubu a je tam druhá hlavní role takového vojáka, Čuřislav se jmenuje, je to protihráč králi Ubu, bude se moct pomstit armádě. A my jsme to zkoušeli a opravdu inscenace, která do dneška, já když ji promítám svým studentům, tak si uvědomuji, že tenkrát to bylo neskutečně moderní divadlo. A mělo to takovou ohromnou odezvu, že prostě nás i bolševik pustil do západního Berlína. To bylo rok asi 67 8 To byla pro nás událost úplně neskutečná, když jsme přijeli do nového světa kde byl festival experimentálních, eh, experimentálních divadel. A v Kunstgalerii, vidím to jako dneska, a vzpomínám si na to jako dneska, v 10 hodin večer jsme hráli to představení. A natáčela to a promítala to živě západoněmecká německá televize. Takže to viděl v podstatě celý, celá Evropa kulturní, že na to dívala. A za tři neděle potom vyšly kritiky, do dneška si to pamatuju, jak nám ji Grossman překládal, kde bylo napsáno neznámí čeští herci z malého pražského divadla Teatr v v divadlo na Zábrani, z Prahy, z Čech, ukázali západní Evropě, jak se má hrát divadlo. Dodneška tu kritiku mám zkovanou. No a tím se otevřel svět té činohře, že my jsme tenkrát jezdili hodně po Evropě, na komunista jako pouštěli na ty festivaly, protože oni z toho měli pochopitelně i devizi peníze. A to bylo ohromný období. Vzpomínám si inscenace třeba z proces Kavkův. Měl jsem tu čest hrát Josefa Kájo. Ince neskutečný. Ten Grossman byl ohromný. No a pochopitelně tam vznikala i tvorba Václava Havla, jo, který ho tam, tam poznal. S jsme se a byli jsme i velcí kamarádi, čehož si do dneška váží. Hm. Jste se ale na několik let stal i šéfem činohry divadla na Zábradlí, jestli si uh, dobře pamatujete. je to tak, že protože řada šéfů emigrovala. <laughs> to si vzpomínám. A když emigroval Jaroslav Gillar, to byl asi třetí šéf, tak přišel za mnou vodička, ředitel a říkal, hele, Honzo, si tady v tom divadle nejdíl, měl by si vést činohru. Tak já jsem pět nebo šest nebo sedm let, myslím, vedl činohru. Snažil jsem se právě, aby tam naskočili ta 90. léta, který, 60. Šedes, leta, a aby tam byla ohromná atmosféra, vytvořil jsem i tvůrčí tým. Jaroslav Hundela přišel, přišel do toho souboru, tenkrát v tom souboru byl Jirka Bartoška, Pavel Zeníček, Karel Heřmánek, Zuzana Bidžovská, jo, Brodská. Ohromný tým lidí, měli jsme se ohromně rádi. A já jsem se snažil dělat to divadlo tak, nebo věc tak, aby pochopitelně tam byli nejenom divadelní, akce a divadelní premiéry, ale i společenské, což bylo strašně důležité. My jsme třeba dělali herecký velikonoce, herecký Vánoce. A tam přišli kolegové ze všech divadel, to bylo Jako dřív se dělali, když divadlo se založilo výstavy, tak jsem se snažil zavadělat dělat i výstavy. Tak to bylo ohromně, ohromně jako zajímavé. Vzpomínám na to velice pochopitelně rád. No. Šel bych teďka na chviličku k vaší filmografii. Vy mezi filmy máte uvedeno asi 180 titulů, a ten nejstarší je z roku 1958, Smrt v sedle? 57-58, Smrt v sedle. Hlavní role byl Rudle Rudol, Jelínek, Jelínek, Já jsem ano, ho hrál proti hrát, ano, ano. Legendární film. Nemůžu těch 180 titulů tady, tady jmenovat, nechci se ptát na tento tamleten. Zeptám se jinak, jaký film vy? svůj máte jako nejoblíbenější, na kterém se vám nejlépe pracovalo? Filmu je celá řada. Měl jsem to ohromné štěstí, že jsem potkal při té filmové tvorbě, já neraz říkám práce, tvorba, jo. A potkal řadu ohromných osobností z té filmové branže. Jak režisérských, tak kolegů hereckých. Že jo? Třeba s Velice zajímavý film byl Dobří holuby se vrací, kde nedávno režisér Stach, říkám to správně, ano, s firmou televizní říkal, že si ho nedávno pouštěl a že si myslí, že to byl film, kde v té době bylo obsazení absolutních hereckých špiček. Vladimír Menčík, no, Milan Kněžko. To byl poslední film Vladimír Menčík. Jo? Jo. Milan Kňaško, Macháček. A řada, řada prostě opravdu ohromných osobností. To byl velice jako zajímavý film. Tak ten mám velice rád. To dělal. Pojďme jenom, jestli můžu vzpomenout Dušan, Duša Kla, Dušan Klein. Ano. Ale když jsme zmínili toho Vladimíra Menšíka, tak jaký on byl člověk? Láďa byl bezvanej, bezvanej jako výborný a on překypoval energií, měl ohromný smysl pro humor. A tenkrát byla taková situace, že když se točilo na Barandově, tak jezdil takový malý autokárek po Proze a nabíral ty herce, nabral všechny ty herce a odvez je na Barandově. A vím, že Láďa tenkrát bydlel tady někde na Pangráci, tam bydlel v nějaký takový novostavby. Tam ho nabrali jsme, on si sedl do toho autokárku a začal mluvit. A mluvil, a mluvil, a mluvil, a furt povídal, povídal. Byl ohromný, ale k nám, k mladším, byl velice příjemný a velice, jako, velice fajn. A byla to ohromná osobnost. Jako. Bohužel, ten jeho konec byl velmi smutný. Vím, že jsme se několikrát potkali spolu i v nemocnici. On měl problémy s průduškama. ale tenkrát nebyly léky, aby prostě dneska by byla jiná situace, pochopitelně. Takže ten odchod jeho z toho hereckého nebe byl velký, ale byla to opravdu veliká legenda a považuji si za velikou čest. A říkám to s veškerou pokorou, že jsme byli přátelé to natáčení toho jeho posledního filmu, ono se traduje celá řada věcí, jak mu někteří hradečtí kolegové museli dávat injekce, aby ano, to vydržel a podobně. přesně. My jsme, když jsme natočili tenhle film Dobří holuby se v roce, a točili se po synchrony a v tom filmu hrál taky Labuda, a točili jsme to na Barandovi ve studiu, tenkrát se tomu posynchronovému studiu říkalo Moskva, jo. a Láďa, vidím to, jako dneska přišel, s takovým igelitovým pitlíkem, kde měl injekce a ty léky a říkal, kluci, kdo mi píchne tu injekci, já vůbec nemůžu dechat, A vím, že, myslím, Labuda mu to tenkrát jako hmm. píchal. Jo. To, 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 ten podchod byl velmi jako smutný. Jo. Bohužel. Tím jsme ale odbočili od toho výčtu těch filmů, které byste si vy vybrali jako ty svoje nejublíbenější. Hmm. Já mám velice rád ten film jejich celá řada, pochopitelně, který točil Dušan Klein a to bylo o těch básnicích. Ano, tak ono je to celá asi pět ano. nebo šest dílů těch A já básnicích. jsem tam hrál toho profesora anatomie. Ano. A režisér Klein mě do něj obsadil. Já jsem měl z toho velikou radost. A teďka jsem dostal ten scénář a otevřel jsem ho a tam byly dvě stránky latinských výrazů. Přišel jsem domů, a to jsem ještě žil se svojí první ženou Štěpánkou. Jestli víte o kvíli, no, samozřejmě. Čertík, Bertík a tak dále. A, no. a ona mi říkala, Honzo, to je zajímavá role, ale jak se to chceš naučit, kdy ty máš gymnázium pro pracující, ty si nemohl studovat na normálním gymnáziu kvůli tátovi. Tam jste latinu měli okrajově, jak se to chceš naučit. Petře, já jsem se to učila asi 14 dní denně. A já musím ten text mít vždycky absolutně zafixovaný. A když jsem to zvládnul a přišli jsme na plac, tak Klein Dušan říkal, Honzo, já tě představím pana profesora anatomie, který ti řekne, kde jaký latinský výraz patří na té kostře, k jakému prostě momentu. Tak mě seznámil s ním, já jsem to zvládnul během několika hodin. Druhý den se to točilo. Přišel jsem na plac a tam bylo asi 400 studentů, místo absolventů prvního ročníku medicíny. Čili kteří to dokonce dokonale znali. A Klein říkal, hele, aby to bylo zajímavé, tak já to natočím v jednom záběru. To byly čtyři minuty, to víte vy sám, co to je, to je doba pro strašně dlouhá. Tak jsme to točili asi dvakrát a na podruhý se to povedlo, a všech těch 400 studentů povstalo a zatleskalo. Tak to jsem měl z toho velikou radost. A musím vám říct jednu věc, že je to v archivu lékařské fakulty a několikrát jsem se dozvěděl, že když přijdou adepti a chtějí studovat lékařství a lékařskou vědu, tak vždycky říkají, my vám něco pustíme. A pustěj tento záběr, abyste věděli, co vás čeká. <laughs> tak to je film, který mám taky velice pochopitelně rád a rád na to vzpomíná. Tak já řeknu jeden svůj oblíbený, nebo možná dva, neustále a Reprízovaný a populární je film Čtyři vraždy stačí, drahoušku. No, ano, Spolupráce ano. s Jiřinou Bohdalovou hlavně. Ano, ano. No, to byl film, kde jsem hrál tak, takovýho lehkého padouka, partnera v podstatě jako Jiřiny v A to byla velice hezká práce, na to si práce, tvorba. Na to si velice rád vzpomínám. A dodneska ten film se vysílá a velice, jak si je zajímavý a lidé ho mají rádi. A tam jsme se zblížili s Jiřinou, kterou mám velice rád. Jsme velcí přátelé a e, obdivují, protože podle mě je to opravdu herečka evropského formátu. A mimochodem vás čeká představení s její dcerou Simonou Stašovou. Jaký představení? Se Simonou Stašovou, s její dcerou. Vás čeká. Jo, ano. no, já Simonu velice dobře znám, protože už leta hrajeme v letních Shakespeareovských hrách Veselé paničky Vinitorské. Velice úspěšná inscenace, kterou režíroval Jiří Menc. A je to jeho poslední divadelní inscenace, kterou režíroval, než odešel do toho režizerského nebe. A má ohromný úspěch a letos bude mít 200 50 repris. Nejúspěšnější instalace. A ten Jirka udělal takový ten britský model, co dělal režisér britský Barold, že do malých rolí obsadil herecký osobnost. Čili je tam řada vynikajících kolegů a jedno právě z hlavní roli hraje Simona Stašová. A ten systém je takový, že právě i v ty malé role podrží tu špičku, kdybych to tak řekl, toho hereckého ledovce. Jo? Čili tam hraje hlavní rolek Bolek Polívka, Simona Strašová, Jarda Satoranský a řada, řada dalších kolegů. A je nám strašně dobře, máme se rádi a jsme taková rodina. Víte, já mám tu zásadu, že když na tom place, v té atmosféře, je dobrá, jaksi pohodová situace a je tam dobrá atmosféra, takže tím magickým obloukem se to přináší na toho diváka. Když je to v křeči, když je to nervózní, tak to není moc úplně dobrý. Poslední film, který zmíním, a je to film, o kterém jsme se bavili při vašem příjezdu, protože já a moji kolegové máme rádi, tak je komedie Ještě větší blbec, než jsme doufali. To je taková devadesátková, legrádka. No, Petře, to je film, který se točil těsně po revoluci. Vítek Olven, v hlavní roli. Točilo se to ve velice uvolněný, příjemný atmosféře. Já vím, že kritikové teda moc bodů tomu nedávají, ale velice, velice často se setkávám s lidmi, protože velmi často se promítá ten film na různých kanálových, kanálech televizních sítí. E, říkají, přeučko, my jsme se tak pobavili, to je tak příjemný, to máme tak rádi, tak to mě velice, jako, velice jako těší. <laughs> A, ale jak jste se domlouval o těch posledních filmech, můj úplně poslední film je, který se natočil před necelým rokem, Cirkus Maximum. Ano. Režisér Kaiser. A tam mám tu čest hrát jednu z velkých rolí principála cirkusové atmosféry. Ten cirkus to je úplně jiný svět. To je něco úplně jiného. A tam je krásný moto, které já v tom filmu říkám. A to se mi líbí. Mládí nekoupíš, stáří neprodáš. <laughs> Pojďme alespoň krátce k vaší rodině. Vy jste zmínil Štěpánku, řekl jste, že to byla vaše první žena, ale vy jste byl ženatý ještě jednou před Štěpánkou, pokud dobře vím. No, vy to máte zváklí vy to víte. No <laughs> To bylo takové moje období, právě na té vojně v 60. těch letech, kdy jsem musel jít na vojnu a z politických důvodů kvůli tátovi se nemohl do armádního uměleckého souboru. A byl jsem na vojně v Českých Budějovicích jako fónista, nebo jako ty, co dělají Morzovku, mě to nemobil. Já jsem byl fónista, já jsem prostě jako vyprávěl jenom prostě ty různé informace vojenské. No a protože jsem byl absolventem divadelní fakulty AMU, tak za mnou, těsně po nástupu přišel, jmenoval se kapitán Posekaný a říkal, vy jste absolvent divadelní fakulty, jste herec, mohl byste tady dělat náčelníka klubu. A tak to byla určitá výhoda, že jsem dělal náčelníka klubu. Tenkrát potřebovali i v Jihočeském divadle mladýho herce, tak jsem hostoval i v Jihočeském divadle, což byla určitá výhoda. A jako náčelník toho Armádního klubu jsem měl takovou povinnost, že každé ráno před 6 hodinou jsem chodil ze Žižkových kasáren pěšky na počtu, kde jsem dostal svazek Rudého práva, který jsem přenesl zpátky. A tak byla taková vždycky před rozcvičkou vojenská komunistická desetiminutovka. Četli se aktuality z Rudého práva. No a jak jsem chodil po té silnici do, na tu poštu, tak jsem potkával krásnou, nádhernou černovelsou dívku. A já jsem ji oslovil, seznámili jsme se, povídali jsme si, jmenovala se Mirka, pak jsme začali spolu chodit jako na kávu, eventuelně někdy i na skleničku, a jednou při té kavárně, taková noblesní kavárna, to byla v Českých Budějovicích, jsem řekl té Mirce, protože já jsem byl sám, nikoho jsem neměl. Sestra už byla vdaná, táta byl zavřený, že jo? maminka už odešla. Jsem řekl, Mirko, co kdybychom se vzali? A ona řekla, Ježíš, to by byla šťastná. A já vzadu jsem si říkal, pro se pána, co jsi to řekl? <laughs> no a tak jsme se vzali a bylo to takové já říkám, čtyřleté manželství na zkoušku. A po těch čtyřech letech jsem v televizi poznal Štěpánku při pohádkách, s kterou jsem prožil 20 let. A letos to bude 25 let, co tahle televizní legenda, která vychovala řady, řady dětí a dospělých v podstatě i dneska, odešla do toho hereckého nebe, hmm. tak jsem pak Měl ohromné štěstí, jak já s oblibou říkám, ve vrcholném věku, že jsem potkal nádhernou dámu, ohromnou ženu po všech stránkách, Evičku Hruškovou. A budeme mít letos v Dubnu, 2. dubna, 20 let, co jsme si nasadili prstí. Tak všechna čest a gratulujeme. Děkuji. Nej, je to velice je velice příjemná, máme ji máme máme rádi všichni. Jak jsem řekl, nedávno tady byla taky na rozhovoru a bylo to hmm. velice příjemné povídání. A možná poslední krátké téma závěrem. Vy okay. učíte, vy jste dlouholetý pedagog herectví a rétoriky. Těší vás vychovávat nové generace herců? No, jak se položil tu otázku, Naplňuje vás to, vychovávat mě, nové generace herců? Mě to velice naplňuje. Víte, to období té mé, mé pedagogické činnosti je takové zajímavé, protože když jsem byl na vojně, tak jednoho dne jsem dostal dopis od Evy Krešlové, což byla ohromná pedagogická kantorka, která učila na divadelní fakultě jevišní pohyb a tanec. Vychovala řady generací. Lec kdo z kolegů si na ní rád vzpomene. A napsala mi dopis, že potřebuju asistenta na pohybovou výchovu a že ona ví, že se pohybem velice rád zabývám a že to docela zvládám, jestli bych to nechtěl dělat. Já jsem na to kývnul a tím jsem začal učit jevištní pohyb vedle jiných, pochopitelně, pedagogů. A asi po roce přišel za mnou profesor Nedbal, tahle legenda, a řekl mi jednou, Honzíku se svým basbaritonem, potřebuje asistenta. A já jsem říkal, pane profesore, to mě byla veliká, pro mě veliká čest. No a leta se mu dělal asistenta a pak, když Nedbal odešel, tak jsem začal přednášet sám. A mě to ohromně nabíjí, protože ta generace mě dodává energii a veškeré já problémy, které člověk má, o kterých uvažuje tak dále, musí je sdělit a je stále v dialogu. Je to ohromně jako zajímavý pro mě. Jako. A e, jsem třeba zhrdý na ročník, který jsem měl, když jsem pak přednášel už sám, Karel Roden, Eva Holubová, Vilma Cibulková, Veronika Žilková e, a řada prostě pochopitelně hmm. další, Iva Chilková. A jsou to krásné situace, víte, kdy je to nedávno, jsme jeli na zájezd se Zdenkem, já jsem vystoupil u benzínové pumpy, šli jsme si dát kávu a tam stála taková hezká blondýnka. A já říkám Zdenkovi, hele, tamhle je Olina Želenská. A ona strnula šáte a říkala, pane profesore, to jsem já, Vilma. Byla a objímala mě, dávala mé a říkala, já jsem tak šťastná a tak dále. No tak to mě jako, jako, velice oslovovalo na damu. Pak po revoluci chtěli, aby měl nový tým a nový prostě poslání pedagogů, tak takovou zvláštní formou, jako nás malinko odstavili, ale to je otázka na dlouhé povídání. A před 20 lety, když jsem hostoval v hudebním divadle v Karlíně, jednou v klubu seděl vynikající slovenský herec, bohužel už není mezi námi, a znali jsme se filmu Joža Adamovič. A Manžel řekám, Božidary Boží Přesně tak. A já říkám, Jožo, co tu děláš? On říká, já jsem přijel za tebou. Já říkám, to mě těší. Říká, já mám na tebe prozvu. Já říkám, jakou? Já jsem v Báňské Bystrici s Boží před několika týdny založil hereckou školu v Akademii umění. Já říkám, to ti gratuluju. Říkám, no proto jsem tady. Protože bych chtěl, aby si tam jezdil a přednášel hereckou tvorbu. A já říkám, Jožo, že si to ty jsme kamarádi, tak já jsem na to chybal. A vidím to, jako dneska jsem jel Tengra do baňské Bystrice. Nevěděl jsem, Petře, kam v podstatě jedu. Vystoupil jsem tam na nádraží po 6 hodinách, po sedmi hodinách jízdy. To ještě jezdil příměj, vlak Tengra. Tam na parkovišti bylo 15 bab a chalánu, jak se říká po slovensky, s harmonikou. Odvedli mě do hotelu Lux na Raňajíky. Pak mě Joža odvedl do takové nijak atraktivní budovy a říkal a začni. A začal jsem přednášet hereckou turnu. Jezdím tam dodnes, mám vynikajícího asistenta Ríšu Sanitru, herec, pedagog, velice zajímavý a velice mě to baví jednou za tři neděle vždycky tam jedu, protože ten asistent totálně a tak dále. A je to pro mě ohromně zajímavé, protože to slovenské herectví je zase úplně trošičku jiné. Velice mě to vzrušuje, velice mě to nabíjí a jsem rád, když ta nová nastupující generace mě má ráda a jsou se mnou spokojení. To mě velice jak si baví a já tomu říkám, že snažím se o takzvané tvůrčí hodiny a z nejrůznějších pohledů jim ukazovat, jak ta herecká tvorba probíhá. A velice mě dojalo, když před několika lety jsem měl takovou malou nějakou oslavu, nějaké výročí, bylo tam 80 mých studentů a všichni měli klobouky. <laughs> Není to přeci jenom to cestování unavující, vyčerpávající. Já bych, no. že se na podzim psalo, že vás čekala nějaká, eh, leh, le, nějaký lehký zákrok eh, na srdíčku. Jo, dělali mě takovou... Ano, no, no. no, Mám tady eh, takovou stimulátor, takový kardio, Jo, hm. Ale já už jsem měl dřív trošku problémy takovou gentleman'skou aritmii, Tak. aritmie. Eh, podívejte, ono je to zajímavé, protože v tom Petře, že já si nasedu do toho Košičana a využiju toho šatu. Eh, času, pardon. Zopakuju si texty, načtu si určitý věci, ke kterým se jinak nedostanu, jo. čili využiju toho času jako plodně. Přestoupím v Rudkách, tam vstoupím do takového jo, bife, už jde proti mě číšník a říká pán preučil, tady je Jägermeister, abych to vytržel, nemůže to říkat nahlas před Evinou, ta by se zlobila, no a pak to tam začne, no, tak jako ta herecká tvorba v, v té baňské mistrici. Pane profesore, já vám děkuji moc za návštěvu tady u nás. Doufám, že i tahle ta hodinka, kterou jsme spolu strávili, pro vás byla příjemná. Bylo to pro mě velice příjemné. Jsem rád, že jsme si popovídali. Jsem rád, že jsem vám mohl sdělit i takové soukromé věci trošku. A já jsem velice rád, když takový rozhovory člověk může dělat a aby lidem oznámil něco i z jiného pohledu, než z toho pohledu, jak ho znají z té televize nebo z toho filmu. A já vám přeju hlavně hodně zdraví a ještě hmm. hodně let aktivní práce. Já děkuji. A jestli dovolíte, já bych na závěr řekl jednu krásnou myšlenku. Je to takový citát. Já miluji citáty, který jsme objevili s Evičkou v létě na ostrově Tasos. Kamarádi, jezdíme na dovolenou v Řecku, když jsme si listovali v jedné knížce. A leta se s Evinou podle něj řídíme. A doporučuji ho všem, Umění života spočívá v tom uvědomovat si krásu všedního dne. A já jenom připomenu našim divákům, že to nejlepší z dnešního rozhovoru najdete v tištěném vydání deníku Blesk nebo na webu blesk.cz.